tak všechno toto, že jo, je to po uhašeném požáru tady, takže všude se úplně moc roste, to moc vyvalí. Ne! Pičí minč, kameň. Tak, to je dobrý. Já tady taky stojím, tak, abych se nepřevrátil. Opatrně kamo, opatrně ty kameny, Paťo. To skurvy si ní piček, ty. No, najeď trošku doprava. Právě já tam to nechci nejít, abych se taky nepřevrátil. Počkej, to nejde. Aha, jo. Já to zkusím říct takhle. No. No jeď. No, mě seklo to ještě tady nebo nic. Aha. No, teď ještě. Takže ho tam vytáhnu, to je těžké. A? To by mohlo jít. To je fakt piče, 16 stupňová mrtka piče. No ty už bych měl jít převrátit přes tu střechu, Paťo. Ty jsi mi dobře nahnul, vole. Přesně tak, jo, jedu tam. On klidně se aj sekne na ten strom, že to je jedno. Mrtka, vole. No, volně se zprostoval. Počkej. Dobře. No, a teďka vlastně, když couvneš kousek na ten kopeček, vole, a zapřáneš mě za prostředek, tak by to měli převrátit, ne, ta mrtka. A zabrzdí se hlavně, zabrzdí se, že? A jak začneš táhat, tak dávej zpátečku. Nebo dávej jenom zpátečku, dej zpátečku a se budu táhat sám. No a když se nepůjde převrátit, tak se aspoň vytáhnu to dostatečně daleko tak, až se převrátím přes tu střechu, že? Tak. A teď mě oběť dolů. Jakoby, že ze spoda mě zatáhneš. A vole, to by měli převrátit přes tu střechu, už teďka opadat chcem. Víš, teď jsem fajn na schůdku, že? No a teď mě zapřáhni. Počkej, ne, neběž pravdě asi být dál. Ne, Paťo, to jsem už moc blízko. Jeď kousek dál. Kousek dopředu. Ještě? Tak, teď mě zapřáhni. A teď dej, jako nedávej trojúhelník, ale dej jenom zpátečku, popojď si kousek zpátky. No, normálně. A zkus mi, a teď se rozjeď naplno. Wow, pěkně. Chápeš mě, ne? To musíš cuknout jak s bungee lanem, ne? To se tak, já vím. Víš, jak to se tak vytáhne z vám. Ještě jedna tahle na věk. Hop! Zaber. Se... Epičo mrtko. No, teď už ty to dobrý terén. Pičo, tak to si musím vložit to video. Stále na to jebu. Oba se musím brát. Pičo, jaj mamičko, ty moja pičko. Počkej, si musím vložit videečko tady, no. Posledních 5 minut tady dáme, posledních 5 minut.